Dobrý den. Dnešní webinář projektu SIPO vás bude inspirovat k tvorbě online únikových her pro žáky. Ukážeme si, jak takové hry vytvořit, řekneme si, v čem jsou vlastně velmi inspirativní a k čemu se ve výuce mohou hodit. Vítám Janu Kozlovou, ředitelku základní a mateřské školy v krásném Kamenném Přívozu. Dobrý den. Mě zaujalo, že vy vyučujete informatiku, ale také sociální a osobnostní výuku. A když jsem si četla váš medailonek, tak úplně krásné tam bylo, že pokud mají být ve škole zapálení pedagogové, tak ten oheň musí žhnout či právě začínat v ředitelně. U vás se tak určitě vede a daří. K čemuž gratuluju, to je krásné. A zeptám se, jestli se podařilo pedagogy vaše kolegyně zapálit i pro tvorbu právě únikovek. Tak určitě se podařilo, protože i když to nebylo úplně ze začátku tak akčně veselé, jako se by si člověk přál, tak první reakce byla to, Janou, přeháníš. A pak vlastně ta paní učitelka, od které bych to ani neočekávala, že se do toho pustí, tak hned ten večer mi ještě volala, že se do toho pustila se svou dcerou. A opravdu udělala krásnou únikovku pro své žáky. Navíc to si ukážeme, že nemusíme jenom tvořit únikovky, ale všechna ta cvičení, která jsou velmi jednoduchá a uživatelsky příjemná, se dají využít i samostatně. Vy jste celkově na škole velmi akční a progresivní. A jak vůbec motivujete své kolegyně celkově? Teď myslím i v průběhu první nebo druhé vlny koronakrize. Když odkloníme teď ten směr od únikovky jenom. My máme pravidelně vždycky každé pondělí online poradu a já si právě vždycky připravím něco, co mě natchne. A mám radost, že to můžu vlastně jim ukázat, naučit je to. Když jim něco ukazuju, tak ty porady nahrávám a vkládám jim to do učebny. No a pak mám velkou radost, když to začnou používat. Vy celkově velmi ráda používáte nové technologie a prozradím na vás, že jste applistka. Takže i to se uchytilo na škole, jedete na iPadech a co je vlastně ta hlavní komunikační platforma i směrem k rodičům? Tak my teda máme školu nastavenou na Google Suite, takže všechny nástroje, které využíváme, patří Googlu. A ano, iPady jsme pořídili v rámci šablon a i teď vlastně jsem dala paní učitelkám na výběr, co pořídit z těch financí, které jsme dostali od ministerstva školství. No a vybrali se iPady, už je paní učitelky mají a co jsem se byla podívat na jejich online hodinách, tak je bravurně využívají a zajímají se teda o další vlastně možnosti, co na nich vyzkoušet. Já bych možná zmínila i webináře, které jsme natáčeli s panem Liborem Klubalem a jeho platformu iPad ve třídě, protože vy se inspirujete i jinde u kolegů a taktéž vaše podklady k inspiraci poskytujete. A teď se dostaneme třeba k tomu, že i únikovky, na které se podíváme, můžete případně sdílet. Když se tedy vrátíme k únikovkám, tak kde je ta hlavní výhoda? Pojďme si říci úplně začátkem, co je cíl. A možná bychom se mohli už na nějakou konkrétní únikovku podívat. Při naší přípravě jsem jich viděla hned několik a zrovna aktuální Halloween mě velmi zaujal. Tak podíváme se tedy na ten Halloween. Podíváme se na to z pohledu žáka, jak to vidí ten žák. A výhoda té únikovky je, že to je asi blízké žákům, že to působí jako hra, na kterou oni jsou zvyklí. No a ty únikovky, to byl takový fenomén už vlastně před uzavřením různé místnosti, kde vlastně rodiny mohly nějakou únikovku řešit v nějakých prostorách. A tady vlastně vy si vyberete nějaké prostředí, kde se to odehrává, vložíte tam nějaké objekty nebo využijete objekty, které jsou přímo na tom obrázku, pod něj vložíte odkaz a nějaké úkoly, nebo to může být nejen tedy testovací nástroj, ale i vzdělávací, že tam dáte nějaká videa, nějaké výukové materiály a pak vlastně v rámci
toho procesu uvědomění, reflexe, tam můžete využít nějaký ten learningový nástroj testovací, kde využijete znalosti z toho, co jste jim poskytla. My se i na tvorbu únikovky podíváme v podstatě krok za krokem, řekneme jasné náměty, rady a inspirace z vaší bohaté praxe, ale možná ještě v úvodu by mělo zaznít, že zde nejsme zaměřeni a omezeni pouze výukou na základních školách, nebo případně i mateřských, ale buďme u těch základních. Když se ta únikovka dobře postaví, tak si myslím, že klidně může být velmi atraktivní i pro středoškoláky. Je to tak? Určitě. Záleží, jakým obsahem to vlastně ten učitel naplní. Tak přesně jak říkáte, může to být od mateřské školky až po vysokou školu. A jak už zaznělo, tak využijeme únikovky nejen v online distanční výuce, ale některé prvky anebo komplet třeba v družině anebo ve výuce prezenční. Pojďme na to Halloween. Ano, tak... Co tady tedy vidíme a kde je cíl? Tak vidíme tady nějakou tady budovu. Tady ta únikovka byla teda vytvořena pro žáky z naší školy od 3. do 5. třídy. Motivací bylo, že my vždycky na Halloween s dětmi spíme ve škole a tentokrát to nešlo. Tak nám to bylo líto a s dcerou jsme se tady pustili do tadyhleté únikovky. Je tady tedy několik objektů, pod každým objektem se skrývá odkaz, tak možná tady můžu na nějaký kliknout. Když ten odkaz spustím, tak se mi vlastně otevře nové okno v internetovém prohlížeči a mám tady tedy úloha podle obrázku poznej, co to je za zvíře a je to vlastně forma šibenice, tak já si tady volím tedy písmenka a už se mi doplnilo, že to je čivava, dám další kolo a tímhle způsobem bych pokračovala. Když tu únikovku mám hotovou, tak vlastně potřebuju z ní odejít. Mám splněno, potřebuju odejít. Ještě, co jsem asi neřekla, že tedy po splnění každé té aplikace se mi zobrazí nějaký kód, kde mám vždycky nějaký číselný údaj a písmeno, to záleží, jak si kdo udělá. A to zadáváte na začátku, to oni dostanou ti žáci, ano, komplet ano, zadání. Ano, a číslice nám říká vlastně pořadí toho písmene v tom kódu. Ano. A ten, když potom složí, tak jim vyjde vlastně tajenka, kterou se dostanou díky tomu ven. No a cestu ven se využívá různě. My tady máme vlastně boty nebo odkaz. A tady se nám zobrazí zámeček. Ptá se nás, prošli jste všechna cvičení. Pokud ano, máte 7 písmen. Nezapomeňte psát všechna písmena velká. A žák tedy vyplní. A buď entrem, anebo klíčem se dostane zpátky. Tady ta únikovka byla udělaná jako dva levely, že se postupovalo dál. To znamená, že tady si vlastně žák skopíroval odkaz a vložil si ho do internetového prohlížeče a šel dál. A čekalo ho, na konci potom ho čekalo překvapení, předpokládám. Na konci ho čekalo překvapení. Pojďme se podívat možná ještě na druhou, takovou trochu pokročilejší, myslím především tematicky, únikovou hru. Tak, spustíme si ji zase z pohledu žáka, jaký vlastně viděl. Únikovky doprovázím hudbou, která vlastně dodává atmosféru té celé hře. Všechny trumfy mládí a ruce čistý máš. Rozdíl tady té únikovky od té halloweenské je, že jsou tady už právě nějaká ta výuková videa, která toho žáka navedou na stránky, kde se něco dozví. Tak máme tady Václav Havel podpis a dostalo nás to tedy na Den studentů 17. listopad, kde je vlastně z televize Seznam video o tom, jak to probíhalo.
Další je tady studentka, která pilně studuje a je tady vlastně z České televize Edu Sametová revoluce ve fotografii. A stejně tak ty aplikace úkoly předpokládám. Tak. A je tady srdce a už je tady vlastně nějaká úloha, jak zní nejznámější věta Václava Havla a přesně jako bylo, tak formou šibenice. Jak jsem pochopila, ty úlohy jsou velmi rozmanité. Můžeme tam vkládat osmisměrky, pexesa, různá doplňování slov třeba pro ty menší žáky. A možná, jestli budete souhlasit, tak pojďme se podívat téměř krok za krokem tím, jak únikovku vytvořit. A měli bychom začít představením webové stránky ke stažení obrázku a ta se jmenuje Pixabay. Tak výhoda tadyhle té webové stránky Pixabay je, že jsou tady, že je tady velký obsah obrázků, které můžeme použít bez porušení autorských práv. Stačí si dát, třeba dáme Vánoční krajina. A vidíte, kolik možností tady máme. Jo? Tak, můžu si vybrat, tady mám krásná Vánoce, krásný vánoční zimní dům. Na obrázek kliknu a mám tady zdarma ke stažení. Já si většinou vybírám těch 1920, ale mohla bych využít i těch 640, by stačilo. Rozlišení. Rozlišení, přesně tak. Dám stáhnout. On mi říká, že tady nejsem robot, já potvrdím. A dám stáhnout. Můžu pak ještě poděkovat autorovi. A celá ta únikovka se tvoří v aplikaci, v Google aplikaci Prezentace. Je to vlastně velmi obdobné a srovnatelné s PowerPointem. Přesně tak? Přesně tak. Je to nástroj na prezentace v Google. Tak nyní už jsme tedy v prezentacích. Přes plusko si dám tedy vytvořit novou prezentaci. A první, co musím změnit, je tedy rozložení, které tam mám, dám si na prázdný. Tak, dále změníme pozadí a tady právě potřebujeme vybrat ten obrázek. Můžu tedy ten obrázek, který jsem si stáhla, nahrát a my si teď ukážeme ještě druhou možnost, kdy vyhledáme obrázek, který přes přímo vyhledávač Google. Zde jsou ty obrázky také zdarma, také volně ke stažení a stejně taky ten PowerPoint, jak vím, přesně to nabízí tak, pro doplnění. Tak, tady vidím vhodný obrázek, který by se mi líbil a dáme vložit. Řekneme hotovo a obrázek se mi sem vloží. Už teď vlastně vidíte, že tady mám nějaké objekty, které bych mohla využít. Tak s tím asi začneme, vezmeme si nějaký tvar. A využijeme třeba právě tady Mikuláše. Teď tvoříme tu úlohu budoucí. Ano, teď tvoříme tu budoucí úlohu a protože Mikuláš tady by měl být nějaký vzdělávací, tak si zkusíme tady najít naše tradice Mikuláš. A hned nám to tady prohlížeč našel. Dáme si sdílet, skopírujeme odkaz a vrátíme se do té naší prezentace. Vložíme si odkaz, dáme použít. No a protože nechceme tam vidět vlastně vyříznuté kolečko, tak si musíme teď udělat z něj, že je průhledné a stejně tak ohraničení, že je průhledné. Můžeme se teď na to podívat z pohledu, jak to uvidí potom ten žák. Když dáme spustit, tak vidíte, že máme obrázek a kurzor se mi proměnil na ruku. Vím, že tam je odkaz, kliknu a dostanu se tedy na Českou televizi Naše tradice. A ty úlohy vždycky vkládám takto, tím, že si vyberu tvar, vložím odkaz či cokoliv dalšího. Teď se podíváme právě i na další možnosti. Tak, vrátíme se do té
pracovní stránky. No a teď si tam budu chtít ale vložit ještě ten obrázek něčím dotvořit, tak mohu přes vložit obrázek, vyhledat na webu, vložím, napíšu si transparent, to proto, abych měla obrázek bez pozadí. A je výhodnější, když to slovo napíšete anglicky, je tam větší výběr. To je asi dobré vědět. No a já tam chci takový krásný stromeček. Tak ho dáme vložit. On se nám tam vloží, my si ho upravíme. Všechno koukám velmi jednoduché, uživatelsky intuitivní, podobně jako v PowerPointu, což je výhoda. A takto, jak už vím, postupuje celá tvorba únikovky. To možná mělo zaznít. V skutku se nebojíme. Určitě, co je strašně důležitý, se nebát. Je to opravdu jednoduchý a vždycky si to můžete vyzkoušet, jestli to funguje předtím, než... Tak, zkusíme, co tam najde ještě. Něco vánočního, abychom si tam dali. Tak tady máme krásné zvonečky, tak si dáme zvonečky, abychom to ještě dozdobili vánočně. Zase obrázek si zmenšíte tak, jak potřebujete. A máme vloženo. Tak ještě si ho trošičku zmenšíme. Tak teď mám tady už nějakou tady vzdělávací aktivitu. A potřebovala bych teda i něco vyzkoušet si, co ty žáci umí z toho Mikuláše, třeba z těch tradic. Tak na to slouží úžasná aplikace. A sice Learning app. .org. Ano. Ta je velmi jednoduchá. Výhoda této aplikace je, že opravdu je uživatelsky příjemná, je v českém jazyce a nabízí mi nejen tedy neskutečný prostor pro vlastní tvorbu, vlastní tvořivost, ale i využití toho, co už tam je. Tak když se podíváme, co všechno tady máme v nabídce, máme tady hledání párů. To můžu využít třeba k výuce vyjmenovaných slov nebo slovních druhů nebo příklady s výsledkem. Má to opravdu velmi pestré použití. Pak je tady nějaké rozhrazování do skupin, kdy si rozstřídím třeba skupiny na měkké a tvrdé i přiřazuji slova. Přiřazování k obrázku, můžu využít mapu. Je to opravdu velmi jednoduché a uživatelsky příjemné. Když si půjdeme na nějakou tu aplikaci, kterou si zvolíme, třeba tady zrovna přiřazování k obrázku, tak vidíte, že se mi tady rovnou nějaká hotová aplikace ukázala. Mám tady tedy hada, který je číselný, má na sobě přišpendlené špendlíky a když na ten špendlík vlastně kliknu, tak se mi zobrazí nabídka. Vidím, že to je tedy přiřazení anglických čísel, vyberu správné a on mi ji přiřadí. Když bych měla hotovo, tak potom si tady tou fajfkou potvrdím, že to je v pořádku. Můžu se podívat ještě na další ukázku a můžu si vytvořit novou, ale můžu zároveň si tady kliknout na ty tři tečky, což je ohromná výhoda. A on mi tadyhle tu aplikaci ukáže, co už všechno tam je hotové. To znamená, že já se můžu podívat, co tady mám. A to tam vkládali kolegové již. Přesně tak. Vidíte, že tady od Jiří Lejpert je tady slepá mapa Čech, krajská města. Tak já můžu si ji otevřít, můžu se podívat, můžu si ji vyzkoušet, jestli by mi vyhovovala. A mám tady neuvěřitelnou možnost, že si můžu tu aplikaci vytvořit podobnou. Můžu si ji i uložit do mých aplikací, ale můžu si vytvořit podobnou. Což má výhodu, že když si vytvořím podobnou, tak mi ji nikdo nemůže změnit, vždycky jenom já. Když si uložím tu toho kolegy, tak kdyby on na ní něco změnil, tak já se to pak třeba nedozvím. Tak vytvořím podobnou aplikaci. Vidíte, že tady je slepá mapa Čech, krajská města. Přiřaďte správný obsah ke špendlíkům. A teď tady už mám hotovo, mám tady tedy obrázek, mám tady editovat označení a co se doplní.
Mohu to nechat, mohu to změnit, mohu to smazat, je tady symbol popelnice a mohu si tady přidat další prvky. Jo? Takže velmi jednoduché vždy zobrazit všechny možnosti odpovědi, je tady volba, nebo zobrazit pouze možnost odpovědi pro shodnou barvu, to záleží, jak budu chtít. A tady na konci mám tedy skvělá znalost místního místopisu, smajlík, můžu nechat a když bych to chtěla do té únikovky, přidám tedy kód 1 a to bude třeba písmenko L. Mám hotovo. Tady je ještě hezká nápověda od kolegy, při nejhorším nějaké mapy pomohou, což vlastně někdy si učitelé stěžují, že žáci při té distanční výuce mohou mít nápovědu, ale i tam dochází k učení, tak zase proč ne. Tak dám dokončit a zobrazit náhled a dám tedy uložit aplikaci. A tak to už mě nikdo nezmění, už je jakoby, nebo ano. Částečně má. Ano, ano. Tak, další velmi příjemnou věc, protože jak jsme se bavili, že tadyhle v té aplikaci Learning Cups nemusím jenom tvořit pro únikovky, ale můžu vlastně něco si vytvořit i přímo do hodiny prezenční, až budu mít žáky ve škole. A můžu tadyhle vlastně tím odkazem na web připravit třeba jenom první dvě kartičky na vyjmenovaná slova a žáci mohou vlastně takovouhle aplikaci udělat v rámci toho učení se a udělat takovýhle kvíz třeba pro svého spolužáka a navzájem si je vyměnit. Tam krásně může docházet k tomu učení. Mně se líbilo, promiňte, že vám do toho vstupuju, tak jedno vaše tvrzení, že když už používáte a hojně používáte technologie ve výuce a s žáky, že vám záleží na tom, aby nebyli pouze konzumenti, spotřebitelé, ale i tvůrci a zase je tam důležitá ta reflexe. Tady dostáváme se k mediální výchově, ale zde zcela jasně, samozřejmě a intuitivně. Je to tak, je to tak. A oni z toho mají velkou radost, když něco vlastně vytvoří sami a můžou to pak sdílet zase mezi sebou. My budeme využívat tadyhle celá obrazovka, protože chceme ne, aby ten žák to vlastně mohl upravovat, ale aby to splnil tu aplikaci, kterou jsme tady vytvořili. Takže si skopírujeme odkaz a na té naší únikovce si označíme ten objekt, ke kterému to vložíme a přes, já tomu říkám, svorka kancelářská, je to takové jednoduché, si tam ten odkaz vložíme, dáme použít a zase se můžeme podívat, jakým způsobem se nám to objeví. Jo? Takže takhle to dostane ten žák, klikne si na zvonečky a rovnou se mu otevře stránka, kde má tedy přiřadit ke špendlíkům správné teda krajské město. Jo? Opravdu využití do všech předmětů. Vidím to velmi mezioborově. Je to tak. Jediná nevýhoda je, že vlastně vždycky musí zase tu stránku opustit a vrátit se na tu stránku, kde má tedy tu unikovou hru. Ale to těm dětem nedělá vůbec problémy. Děti jsou na to velmi zdatné. Rozumím. Tedy aplikace, tato aplikace learningapp.org nabízí mnohé a věřím, že když pedagog se tam chvilku pohybuje, zorientuje se a objeví mnoho funkcí. Přesně tak. Je tady opravdu velká škála a potom, když se přihlásíte buď svým už Google účtem, nebo si můžete vytvořit svoje, tak se vám ty vaše vytvořené aplikace vlastně tam schovávají a vy si je můžete rozřazovat, třeba vidíte, já to mám tady rozřazené podle těch jednotlivých únikovek, které tady jsou. Abych si ulehčila práci, zorientovala se, našla všechno. No. A vidíte, k tomu se možná pojí otázka, potřebuju opravdu ten Google účet, mít teda Gmail, nebo zde se můžu přihlásit klasicky přes jakýkoliv e-mail? Děkuju, to je dobrá otázka, nepotřebuju. Tadyhle na tu webovou aplikaci, která je opravdu velmi jednoduchá a uživatelsky příjemná, nepotřebujete mít účet Google. Stačí jakýkoliv webový prohlížeč, kdy se tam přihlásíte, uděláte si svoje heslo a máte tam hotovo. Vynikající. Je už čas podívat se na další aplikaci? Můžeme se ještě podívat, jak se tam přidávají videa, Dobře. Protože můžeme tam přidat video, kdy
žák má nějaký čas, kdy mu ubíhá, kolik má. Aha. A nebo to můžeme dokreslit třeba nějakou hudbou, která tu atmosféru té unikovky nějakým způsobem zpříjemní, ozvláštní. Tak půjdeme zase přes nabídku vložit video a dáme si, teď já si to vyhledám, se přiznám vedle, protože tam mám jistotu, že mi to najde. Vydejte se na koledu s Uriášem, já jsem si nepamatovala, jak se přesně jmenuje. Tak je to ukázka z Anděla Páně z druhého dílu, což tak k Vánocům patří. Zase dáme si sdílet, skopírujeme si odkaz a teď se nám jednoduše už tady najde lépe. Tak to je asi taková ukázka toho, když by vám to nevyhledalo to, co chcete, tak je dobré si to vyhledat jinde. A jinak automaticky přes A jinak, jinak automaticky přes YouTube to nabízí. Tak dáme vybrat, video se nám tam dostane, stejně tak bychom na YouTube našli ty časovače, takže dají se tam vložit. Tak dáme si to takhle stranou, aby nám to tam nepřekáželo. A vpravo vidíte, že máme možnosti formátování. Změníme tady teda, aby se to přehrávalo automaticky. A můžeme změnit velikost. V některých unikovkách je dobré, když tam to video není vidět, je tam vlastně tak malinké, jako jste viděla třeba u toho 17. listopadu, kde jenom dotvářelo vlastně atmosféru té doby. Ale někdy je to zase na škodu, protože ještě nás to může potěšit i to video. Tak zrovna tady v tom případě bych to nechala. A když se na to podíváme z pohledu žáka, tak to bude vypadat takhle. Chtěli jsme vás poprosit, jestli byste nás nepustil dřív kvůli dětem. Tematické video. Tematické. No a tímhletím způsobem bychom tedy doplňovali další věci. No a teď potřebujeme taky z té unikovky se dostat ven. Vložíme si tedy další obrázek a vyhledáme tedy, zkusíme dát schody, co nám to najde. Tak máme tady krásné, a nám by se asi hodili tadyhle ty s tou šipkou ven. A zase si je upravíme. A vložíme si je na vhodné místo. Tak. K těm schodům použijeme zámečky, což je další aplikace, která se jmenuje Flipity.net, kterou zadáte vlastně do webového prohlížeče. A je tady zase pestrá nabídka, kterou můžete využít. Zeptám se, také je zdarma a v češtině už ovšem není. On vám to překladač, pokud ho využíváte v Google prohlížeči, tak vidíte, že i mě to tady přeložil. Jsou to v podstatě tabulky Google a je to, když si představíte, tabulky Google je vlastně stejné jako Excel, ale už jsou tam vlastně ty vzorce naprogramované, když bychom to tak zjednodušeně řekli, a my je jenom doupravíme k potřebě svého. Máme tady šablon ukázkových pokynů, kterou když na ní klikneme, tak on nám řekne, že tedy pokud to chceme využít, vytvoříme kopii. Tak dáme vytvořit kopii. Jak jste na tu apku přišla? Je to vaše osobní investigativní činnost nebo nějaké doporučení? Já se taky ráda strašně inspiruji a jsem moc ráda, když vlastně můžu se inspirovat, jak jste zmínila pana Kubala, tak na sociálních sítích, různě na Twitteru, učitelé spolu sdílí.
A tak si něco člověk vyzkouší, zjistí, jak to funguje, nebo dejte mi pevný bod. To jsou taky velmi inspirativní učitelé, Petra Boháčková, Slávek Hora. Ano. Tak to je prostě radost, když tak se inspirujeme takhle navzájem a tam hledám inspiraci. Tak tam jsem se inspirovala u jednoho z nich. Tak, už se nám to otevřelo. Ono to na první dojem vypadá, že to je náročné, ale uvidíte sami, že když si to ukážeme, tak je to velmi jednoduché. A hlavně, když to poprvé zkusíte, tak všechny už ty další vlastně tabulky na tom Flipity fungují na stejném principu. Takže na jedné se to naučíte, doporučuji na jedné to zkusit, nebát se to vyzkoušet. Když se to na poprvé nepovede, tak učíme to děti, že se chybami člověk učí, tak proč bychom se nemohli učit i my. A určitě na podruhé už to pak půjde samo. Tak. Máme tady tedy nějaké informace. Jediné, co nemůžeme měnit, jsou vlastně ty modré buňky. Ty musí zůstat tak, jak jsou. Jinak celý tenhle ten obsah můžeme vlastně změnit. Máme tady, první jsou tady nějaké otázky. Co je důležité, kolik těch otázek tady v těch sloupcích vyplníme, tolik bude zámečku. Tady je nějaká nápověda, kde můžu vlastně do hranatých závorek vložit nějaký odkaz a ten může sloužit jako nápověda. No a vpravo je správná odpověď. Když bych chtěla využít, aby ten žák napsal cokoliv, bude to volná odpověď, tak je ta buňka označená touto hvězdičkou. Jo? Nám bude stačit tedy jeden zámek, tak si tady to všechno vymažeme. A sem napíšeme, dokázal si najít všechny kódy. A tady dáme třeba laskavost. Bude to slovo. Tím máme hotovo, budeme mít jeden zámek, jednu odpověď. A to jsou tedy ta písmena, která nazbírají... nazbírá žák prostřednictvím jednotlivých úloh únikovky. Přesně tak, přesně tak. Tak, půjdeme teď na další záložku, další list, vlastně stejně jako v Excelu. A tady máme nějaké tedy požadavky a nastavení. A to asi nemusíme úplně procházet. Co je důležité, tedy start text, co se ukáže, když se ta aplikace spustí. Tak třeba držím pěsti, budeme motivační. A tady může být nějaká nápověda, tu nepotřebujeme, tak ji vymažeme. A tady je právě ten text, který se ukáže na konci. Napíšeme výborně. Zde do toho závěru můžeme vložit odkaz třeba právě tak, jak jsme viděli u té první únikovky, že se tam objevil odkaz na ten další level. Jo? Tak můžeme tam vložit do těch hranatých závorek zase vlastně nějaký odkaz, který se jim objeví. Buď se objeví přímo, anebo že si ho skopírují a dají si ho do vyhledávače. Tak, tady to je důležitá věc asi za zmínku. Pokud bych chtěla, aby mi ten žák, aby se mi ta odpověď toho žáka odeslala, tak si tady vyplně jméno a příjmení. My to nepoužíváme, my ty únikovky vkládáme do učebny a každý žák tam má vytvořen vlastně svůj dokument, do kterého ten kód zapíše. Ale když bych to nechtěla takhle využít, mohu tedy tady napsat, napíši jméno a příjmení a první, co by se spustilo, možná to zkusíme, tak by žák byl vyzván, aby tam napsal tedy své jméno a příjmení. Tak, tady napíše učitel svůj e-mail. Pokud by chtěl, aby mu právě ta
odpověď došla, tak se napíše svůj e-mail. A tady by možná, tady bychom mohli zmínit, že Google Classroom všechno toto dělá snadnější. Ano, ano, určitě, určitě. Je to uživatelsky velmi příjemné. No a protože mi ty maily budou chodit a budu si to chtít třeba nějakým způsobem vyfiltrovat, tak si zadám předmět, jak se vlastně ty maily budou mít v záhlaví. Tak dáme si unikovka. No a teď už vlastně máme hotovo, máme zámek hotový a musíme dát jenom tedy publikovat na web. Aha. Dáme publikovat. On se nás zeptá, zda opravdu to chceme publikovat, řekneme ano a máme vygenerovaný odkaz, který si skopírujeme tady. Ještě možná důležitá věc, kterou jsme nezmínili, že ve chvíli, kdy já si vlastně tadyhle ty flipity vytvořím tu šablonu, tak se mi automaticky ukládá na disk. Jo? Můžu si ji přejmenovat, to bych asi doporučila, to využívám podle toho třeba názvu té unikovky, nebo když bych to dělala jenom jako cvičení pro žáky, tak třeba vyjmenovaná slova nebo vlastivědné otázky a přesunu si ji na svém disku tam, kam ji chci uložit. A vy zmiňujete disk, tedy u vás je jasné, Google. Že to je Google Drive, ale třeba u lidí, kteří... Ano, ta Flipity to je googlácká aplikace, takže tady oproti tomu learningu ten Google budete potřebovat. Výborně. To je asi důležité říct. Tak. Skopírujeme si tedy ten odkaz, vrátíme se na tu naší prezentaci, máme tady připravené schody k opuštění místnosti a vložíme, dáme použít, zkusíme spustit. A uvidíme, co se bude dít. Tak, držím ti pěsti, to bylo to naše motivační. Chceme otevřít zámeček, dokázal si najít všechny kódy, tak teď vás vyzkouším, jestli si pamatujete to slovo. Pamatuju si ze včerejška spoustu krásných slov, třeba demokracie, ale... Teď, co jsme zadali, teď musíme dát to, co jsme laskavost, zadali. Laskavost, já si myslím taky. Tak to vyzkoušíme, jestli to máme dobře. Výborně, zvládli jsme to dobře. Tak. A pokud bychom tedy vyplnili ten e-mail učitelský, tak by nám přišla vlastně zpráva o tom, že tedy má splněno. Já bych se ještě chtěla zeptat, k tomu zámečku se propracuju postupně, to je jasné, ale pustí mě to i když nesplním všechny ty úlohy? Nebo prostě žáci k tomu přistupují tak, že rádi všechny ty úlohy splní a potom teprve chápou, že můžou jít na schody? Jakože někdo by to mohl obejít, třeba nevěděl by laskavost, neznal by to slovo vlastně, takže musí to. A případně by se vrátil, zjistil by, že tudy cesta ještě nevede a musel by doplnit ta daná písmena. Ano. Rozumím. Tam je to opravdu asi na učiteli, jestli zvolí slovo, které může mít samozřejmě to, že si to ten žák odvodí, tak buď vybere kolegyně právě, která to zkusila, tak zvolila takové slovo, že to úplně žákům nebylo známé. Aha. A tak to museli vyřešit. A nebo to nemusí být, může to být jenom zhluk písmen, opravdu nějaký kód, který zase znovu mě napadá v té praktičnosti, na kterém jim ukážete, ano, takhle by měl vypadat tvoje bezpečné heslo. Do, které by si měl zadávat a ne 1, 2, 3, 4, 5, které se používá. Rozumím. Pojďme ještě do vaší praxe, vaší zkušenosti. Jací žáci vlastně jsou schopni unikovky řešit? My jsme to začali dělat pro žáky od 3. do 5. třídy, ale dostávaly se nám reakce i od prvňáčků, kteří to bravurně zvládli, i když tam byly třeba vyjmenovaná slova pob, tak to dali. Ono vlastně i ta aplikace v tom learningu vás nepustí, dokud to, ona vám to označí. Možná si můžeme ukázat. Tady znovu se učíme, ano, respektive oni se učí. Přesně tak. Tak oni vlastně to do té doby, než to splní, tak to vlastně nemohou získat ten kód. Jo? Máme tady ulhaný, tady máme, jaké vlastnosti patří do nebe a jaké do pekla, tak dáme, že teda ulhaný člověk by patřil do nebe, usměvavý, že by patřil, a teď už to teda trošku dáme správně, zkusíme. Tak.
Tak až to bude mít všechno vlastně hotovo. Tak, má hotovo, dá si to fejvkou zkontrolovat a vidíte, že tedy našel mu tady o chyby a ten žák to dá vlastně tam, kam to patří. A teprve potom vlastně se mu objeví ten kód. A když mluvíme o těch prvňáčcích, tak to je ideální, jak třeba pracovat se starším sourozencem anebo s rodičem, pokud má rodič čas, tak tady třeba taková hezká hravá varianta. Určitě, tak? Přesně tak, přesně tak. Mm-hmm. Myslíte, paní ředitelku, že jsme prošli veškeré ty aplikace a naše návody, rady, co se únikovek týká pro tuto chvíli? Myslím si, že určitě. Ono někdy je lepší míň. Myslím si, že je velmi důležitý to zkusit, nebát se toho, vyzkoušet si to, můžete to poslat potom kolegyni, nebo si to sami spustit tím, že vždycky, když ten krok uděláte, tak předtím, než dáte spustit, tak si to můžete všechno vyzkoušet. Důležitá věc, když už bych byla tedy spokojená, to je hotovo, takhle si to představuji, tak důležitá věc je, že musím dát tedy publikovat na web. Jo, to je ta poslední tečka, kterou musíme udělat. Publikovat na web. My tady máme jenom jeden slide, takže nemusíme řešit, jestli se nám kdy změní další. Dáme publikovat. On se nás zeptá, opravdu chcete tento výběr publikovat? Řekneme ano. A on nám tady nabídne odkaz, který my skopírujeme a vložíme ho žákům. My ho tedy vkládáme do učebny, kde dáme žákům tedy nějaké úkoly a žák vlastně ho vyřeší, pošle nám tedy kód, jak to vyřešil. No a pak už to žije svým životem. Já si myslím, že ten návod jsme dali opravdu velmi precizně, hlavně, že jsme motivovali. A možná bych znovu zdůraznila, že vše je velmi uživatelsky přívětivé, jak vy říkáte, příjemné a jak vy nebo vaše kolegyně, dá se nad tím zabavit třeba i do noci. Ano, to je pravda. U dobrého svařáku nebo spíše čaje třeba. Takže díky moc za veškeré náměty a dovolte mi ještě teď v předvánočním čase otázku, jak zvládáte návrat žáků do školy, do vaší malotřídky a možná takovou lehkou bilanci, jak probíhala první, druhá vlna, co byste případně kolegům vzkázala, na co byste upozornila za sebe. A vím, že jsme se bavili i o prvňáčcích a strašně mě zaujalo, věřím, že i vás zaujme, co paní ředitelka řekne. Tak já bych určitě chtěla všem učitelům poděkovat a popřát jim krásné a klidné svátky, pokud možno ve zdraví. Protože myslím si, že z vlastní zkušenosti, jako všech, kdo se ve školství pohybuje, to je daleko náročnější ta práce online, než ta práce ve škole, když chybí ten sociální kontakt a kdy máte omezený čas, kdy řešíte ještě nějaké technické problémy. My jsme měli výhodu, že jsme už ten Google Suite ve škole měli a myslím si, že v té první vlně jsme poměrně brzo řekli, tohle to budeme využívat, takhle to bude, jak máme v pondělí ty porady, tak vlastně i jsme rovnou, jsem to paní učitelkám ukázala, to řešení. Byla jsem ráda, že se jim to zalíbilo, začali to využívat. No a už vlastně v červnu jsme, když jsme přijali naše prvňáčky, tak první schůzka byla ve škole a hned ta druhý den byla online. Aby rodiče věděli, pokud by ta situace nastala, jaký mají doma připojení, jak jim to bude fungovat. A od září měli vlastně učitelé povinnost jednou týdně jeden úkol zadat přes ten Google Classroom, aby byli připraveni na tu situaci. No a my už teda si užíváme prvňáčky, druháky ve škole, je to krásný. Těšíme se na zbytek školy, až nám nastoupí v pondělí. A pro mě to bylo velké překvapení, protože ty prvňáci udělali ohromný posun. A když jsem se bavila s paní učitelkou, jestli to vnímám jenom tak já, taky ona se na tom shodla i její asistentka. Oni velmi, velmi se posunuli osobnostně. Oni jsou v podstatě tam, kde dřív byli druháci. Jestli opravdu to prostředí, to, že byli nuceni
samostatně některé věci dělat, tak mi přijdou daleko vyspělejší. U nás máme výhodu, že učíme genetickou metodu čtení a to psaní je až od ledna. Učili se vlastně jenom tiskací písmena, tak o to bylo asi jednodušší, ale opravdu teda vidím, a co jsem viděla ty online hodiny, tak jsem byla velmi překvapená, jak úžasně fungovaly ty děti. Tak už přiznám se, že už se nezlobím, když vidím maminky, jak dávají malým dětem mobily a tablety, protože v téhle době to bylo teda opravdu, se to zúročilo. No, já vám děkuji i za tento přesah a zajímavou zkušenost, sdílení vaší praxe. A přeji i vám hodně zdraví, hodně štěstí, krásné Vánoce a dovolte ještě jednu praktickou informaci. A pod tímto videem najdete i odkazy na doporučená videa či webináře či platformy, které právě i vy používáte. Zmiňovali jsme už Libora Klubala, ale i další. Takže můžete se rozhodně inspirovat i dál a třeba některý předvánoční večer padne, tak říkajíc, na tvorbu únikovky. Děkuji, více informací na www.projektsipo.cz a krásné Vánoce. Děkuji, nashledanou. Tak.